Nejprve zkontrolujeme, zdali zbraň není nabita, a to tak, že vyjmeme zásobník stiskem této západky a vytažením zásobníku. Takto. Zásobník vytáhneme ven se zbraně. Stáhneme matníky v závěru, které jsou umístěny netypicky v přední části zbraně. Zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru. Nyní musíme vypustit nutný spouštěvý mechanismus a pomocí této západky, kterou odklopíme na bok, sklopíme celý závěr od rámu. Takto. Nyní rozborka pokračuje v této přední části, kde je třeba stlačit tuto hlavňovou objímku, pod kterou se skovává vrtná pružina závěru, která je ovšem velmi, velmi silná. Je třeba dbát opravdu toho, aby nás nestřelila. A je třeba tuto hlavňovou objímku buď v této spodní části, nebo v této části stlačit vůči pružině. Takto. A zároveň nadzvednout tuto část závěru směrem od hlavně. Současně tak. Jakmile to nadzvedneme tuto část závěru od hlavně, uvolníme tuto objímku a můžeme vratnou pružinu závěru s tou objímkou vyjmout. Nyní už je rozborka velmi jednoduchá, a to tak, že závěr stáhneme jako kdyby dozadu, vyklopíme nahoru a vyvlečeme ven se zbraně. Tady nám ještě vypadnul vytahovač, který patří tady na bok závěru. Zborka opět opačné pořadí, to znamená, vložíme závěr zpět na své místo, takto zpět do rámu, dotlačíme ji dopředu, z přední části od ústí hlavně vložíme tuto vratnou pružinu závěru a opatrně stlačujeme vodítko hlavňovou objímku s vratnou pružinou závěru vůči hlavní. Opravdu pružina je extrémně silná. Vůči nějakého nástroje ji zatlačíme pod úroveň a přiklopíme takto závěrem. Vyjmeme nástroj, objímka zaskočí a tím je provedena zborka. Jako poslední fáze se zaklopí rám na závěr z hlavní. Takto nyní je pistole složena, připravena ke střelbě.